OK, čus, tady je Sizzarty a vítám vás u třetího partu Let's Play na hru Fallout 3 Game of the Year Edition a minulým díle jsme chtěli doručit tu zprávu, ten dopis rodině té holky, která se jmenovala Lucy, no nejsem si jistý, jo Lucy, dobrá, ale všechno se posral, když jsem tam přišel. Kurva. Hehehe. Kámo, nech mě bejt. Já vůbec nevím, jak jsem na ně silnej. Já jsem ten Fallout dlouho nehrál a nevím, co si na ně můžu dovolit. Tak doufám, že se s tím nevystačím a zkusím zabít. Do prdele. Jo, žin, zbážin, no to bude v piči. Koukněte na to, kolik mu uberu. Ale jo, do hlavy, dal jsem kritický zásek. Takhle by to šlo. Ale playtvat s kulkama kvůli takovým pičovinám, to na dlouho mě nevystačí teda. No. Dobrá, no, chci to doříct, co se stalo. Došli jsme na ten most, tam jsme se seznámili s takovým, dalo by se říct, uvozovkách starostou tohohle městečka, asi o 4 baráků. A požádal mě, ať půjdu zkontrolovat ty jednotlivé rodiny, jestli všechno v pořádku. Kurva radiace. A právě rodina té Lucy, které jsem měl dodat tu zprávu, tak byla mrtvá. A když jsem to nahlásil tomu šerifovi, jakoby rádoby starostoj, já nevím, jak mu mám říct, já jsem nepamatuji, jak se jmenoval, jsem to další dobu dohrál. A no, tak ty mi řekl, že za to musí být zodpovědná rodina. Jako rodina myslel tím název gengu. Ne rodina, jako táta, máma, ale rodina jako jednotlivý gang. A dá mi to okolo, ať tě půjdu najít. Takže dal jsem mi tady quest pokrevní přízeň a mám za úkol najít tu rodinu. A po případě doručit Lucinu zprávu, protože máme podezření, že ta rodina unesla to bráchu, Lucinu bráchu. A ten by mohl žít. Ovšem, máme jednu překážku a to, že jsou tady tři místa, kde by se rodina mohla nacházet. Mám tady dvě pistole, mohl bych je opravit. Ne, nemoh. Jo, jasně. Tři místa a ty jsou, jo, jedno je tato stanice, potom tohle a tohle a tohleto. On prostě, jdeme se podívat do té stanice. Jo, podařilo se ti objevit několik míst, najíš objevené místa, můžeš přes mapu světa ve svém Pip-Boy se stát rychleji. To znamená, když dám Pip-Boy mapu a kliknu na to, tak můžu rychle cestovat. No, to je úžasný. Jo. Tady asi nic zajímavého nenajdu, jdeme se podívat dál. A to když tak budu zkoušet prodávat, to by snad mohlo jít. A když se podívat sem. Jo, ho. Tak to ne. Ještě mi zadá, pak se tam vrátím, jo, ale tady jsem, ty vole, já jsem se lek do prdele. You're not here to try and steal my secrets, are you? Good. I was afraid I was going to have to abandon my lab here. That would mean starting all over again. It's not easy trying to make Ultra Jet, you know. I suppose you could say that. Ultra Jet is almost double the potency of Jet. Perfect for ghouls. Jet barely affects us, you see. Yes. Only trouble is, it's almost impossible to gather the ingredients together. Say, you might be able to help me with that.
It takes three things to make Ultra Jet. Two of the ingredients I got plenty of. The other one is a little harder to find. Sugar bombs. I distill it down to its base contents and add that to the formula, then presto, Ultra Jet. For every box of sugar bombs you bring me, I'll pay you 15 caps. So, you in? Nope. It's 15 each. You wanna do it or what? What is it with you people? Stop thinking so much. That's what got us all here in the first place. Tohle frajera jsem se lek. The hell you looking at, smooth skin? A jo, hladká kůže. To asi bereme jako urážku, co? No nic, takže tady je týpek Marpy. Má tady nějakou svůj laboratoř a... pěstuje tady nějakou chemikálii, která se jmenuje nějakou... nevím. Ne, nestihl jsem to nějak zapamatovat si přečíst to, takže sorry. Já jsem dement na tohle. A... udělali jsme si takový kšeft, že potřebuje cukrovou bombu, takže když vezmu tu pičovinu, co mi potřebuje, tak za každý kus mi dá 15 záty. Takže kdybych se třeba takhle prostě nějak náhodně hledal, když budu objevovat, nebo prostě hledat nějaký, ty vole, no já si zabiju. Když budu chtít, nebo když půjdu někam a náhodně se narazím, tak to vezmu. A když takhle pár vezmu, tak mu to dám a udělám zátky. Ty vole, máš pěknou hubu, vole. Ne, to byla ironie. Dobré. No, maso nepotřebuji. Dobrá, jdeme dál, jdeme to tady prohledat, jestli tady nenajdem náhodou tu rodinu. Ty vole, radiace. Na to si budu se dát bacha, kufr prázdnej. Tady asi nic. Jo, a další vchody. Tady jenom budou hajzliky, doufám, že nic strašidelného. Dobrý, jenom rozbitý hajzlik. Jo, to je ten lovec, viď? Jo. Já nevím, jak se tady rychle vzal, jestli mi šel hnedka za prdelí nebo co? Dobrá, takže tady je prd, hele. Jo, vyčištěná voda, to je zácnos. Dobrá, takže tady jsou jenom hajzliky, což je asi všechno, co tady může najít. Což znamená, že tady rodina nebude. Počkej, co je tohleto? Nějaký jídlo, ale já se to bude radioaktivní, ale pro případnou se, až budu mít málo životů, tak si to můžu dát. Dobrá, tak tady pátrání skončilo, jedno místo je čistý, nenašli jsme nic. Jdeme do další lokace, ve které nám poradil ten šerif toho městečka. Jde správně? Víc doprava, zhruba tak, no. Doufám, že tady nebude nějaká svinárna, něco takového, co by mě hnedka zabilo. Což jako, hele, už tady něco běží, jsem to krásně zakřik. Naštěstí to je jen tahle pičovina, takže... takže celkem v pohodě. Kde to jsme teďka? Je to kousek před náma. Já si to radši uložím. Vždycky se může všechno posrat. To bude tady někde dole? Asi jo. Nebezpečí, vole. Kurva. To bude docela na prd.
Kurva. Měl jsem 75% šanci, že to trafím. Což je přesně 1 ze 4, že se netrafím. Krásně to šlo vidět. V tomhle tam bude asi dobrý to štěstí na ten WOTS. Jako ten perk, nebo ne perk přímo, ale ty zkušenosti, nebo to, co jsem se na začátku navoloval, na to bude dobrý štěstí kvůli tomu, že se trafím líp. Což by byla docela dobrá věc, no, až se mi dostane možnost dát novou tuhle tu schopnost rozšíření, tak asi do toho půjdu, do štěstí. Hápuje pomalu a jistě mizej. Ale tohle vypadá celkem, ty vole, že by se tady něco mohlo dít. Dobrý. Kurva, tady je takový hrbiček do hajdlu. Ale tam něco je. Nějaký škorpion, vole. Pokud možná, já bych se chtěl bojím vyhnout, protože nejsem zase takový hovaru, že by prostě přišel boom prás a všechno by bylo mrtvý. Když jsem teda našel ty steampacky, tak já si možná pracovní stůl. Ještě nemůžu vyrobit žádné zbraně, což je celkem škoda. Ale Beninka nářadím. Šrot? Nevím, někdo sbírá ten šrot, myslím, že to byl zrovna ten opravář. Myslím ten. Já nevím, jestli to s něčím pletu, ale jestli jsem se bavil s tím. No, prostě jeden týpek megatůně, že chce šrot a výměna za zátky. Což je stejný případ jako u toho Marpyho s těma bombama, že jo. Senzorový modul, já nevím, čemu to potřebuju. Radši to nechci, ne, nechci se zbytečně tížit nějakýma pičovinkama. Až budu vědět, čemu to bude dobrý, ale asi na výrobu zbraní, ale když já nic neumím vyrobit, tak je mi to zbytečný. Víte co, já to radši uložím ne rychlosavem, protože rychlosavy se přepisujou a když se to udělám rychlosave na nevhodném místě, tak to je špatný, tak radši takhle udělám ještě velký save, než se to všechno posere. Jo, ještě jsem se chtěl vyléčit, steampack, vole, kde to je pomoc. Steampack 15, to je pěkný docela. No. Voma se to nenavýšilo, ale aspoň něco, ale... Obyvatel pustiny. Já vím, že jsem to před chvíli ukládal, ale... Když takhle někam jdu, jsem celý cukorej. Ale náboje, paráda, když jich nebylo moc, pistole, povak můžu opravit v pohodě. A mám pocit, že tenhle ten oblek přímo mám, tak já si ho spravím. Oděv, kde to máme, oblek nájezdníka. Počkej, jo. Dobrý. A měl jsem tady jakoby odezu, což je, já nevím, co to přesně má, jako jsem tam na přesně. A předpokládám, že to je zrovna ta efektivní, no, to ODZ, já nevím zkrátka čeho to je, ale myslím, že to je ta efektivita. Helmu to bude hmotnost, hodnota toho, což hodnotu má docela pěknou, 69. Víte, co tím myslím? Ale měl jsem tady 9, teďka mám 10, jo, jako brutální nárůst, ale prostě je to parádička, že se takhle může opravit prostě, když si najdete dva nějaký stejný hadry a nechcete, abyste tahali dvě stejný, tak si takhle opravíte. A asi nemá cenu se plazit, nebo tady radši ještě, jo, bůh ví, co se stane. O, kurva. Škorpioni. Doufám, že to nejsou silný svině, ne, já jsem chtěl WOTS.
Čelo? Kurva, ho? Když já tak koukám na ty životové bary, že to moc nechce ubývat, to je předpověď, kolik mu ustřílim, ale... Někdy to může být víc, někdy míň. To je do prdele. Tři! Jsou tady tři posraní škorpioni. Který je víc nastřílený, tenhle ten. Tak já dodělám to, co je nastřílený a... Jo, tohle mi bylo vážně k hovnu. Slabina bude ten odsas, ne? Kurva. Uhni. A do toho se, ty vole, já mám vycílený náboje, to je v prdeli. Chtěl jsem říct, že ta ocas bude asi, no ta jedová žláza bude asi slabina. Já to chci ukončit. Nemám dostatek munice, to je dost uspokojivá zpráva. Bojový nůž. Ale já mám plamenomet. Mám málo palivo, ale potřebuji se toho hajzla zbavit. Tvé zbraň je v bídném stavu, pokud se... Jo, jasně no. Tady prostě píšou, že když mám zbraň na prd stavu a opravím to, tak to bude mít větší efektivitu. Což je logický, ale nemám druhý plamenomet. Dobrý. Sice s tím vodcem to bylo míň účinnější, ale... Teďka co budu dělat, jo? Já jsem si vystřílel drahocených nábojů do desítky, do 10mm. Můžu tomu říkat desítka, ale tady je... jed. Ale hřebíky. Steampack. Psycho. Hřebíky, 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 je tady někde vůbec nastřelovací ta špinavá voda. Jestli tady je tolik hřebíků, že by tady mohla být nastřelovací pistole těch hřebíků, to bude za fajn. Nuka Cola Quattrum. Asi to vezmu, po případě vypiju nebo prodám. Ale to je bedná. Karton cigaret, z toho jsem si vždycky vydělával, si pamatuju. Nějaký prášky. Berle, nic, kožený opasek. Počkej, ještě tím papíru se podívám. Třešňová bomba. Jak se jmenovala tam ta bomba, tyjo? Nevím, jestli to je ono, ale myslím si, že to není ta bomba přímo. Nic uvidíme, no. Zátky. Lajek nepotřebuju. Jo, to je jedno celý, aha. Nájezdník, hele. Náboje, samopal desítkovej. Takže mám dva, no počkej, to byl jiný nůž, to byl vystřelovací. Jedová žláza radio škorpiona, to nevím, jestli potřebuji zrovna. Ale já si to radši uložím. Neříkej, že tady budou... Ah, dobrý. Aspoň, že ten šváb, to já jsem si lehl, že to budou další škorpioni. Ne, že bych se jich nějak bál, jako že bych měl fobii, ale nemám čím do nich střílet, to mě do nich štve. Vzduchovka, tak jako za starých časů ve Voltu. Hehehe, ráda. Jo tak. Dobrý. Další lidi. Morfion, oděv tuláka, psycho.
To je všechno. Tady ještě není nic takového, co bych si mohl vzít. Ty vole! Aha! To ještě, že byl nastřílený, jo? To jsem rád, hele. Hokejová maska. Hej, mohla být ta lepší, jak ta svářecká kukla, kterou mám. Jo, tak jeden škorpion mi zdrhnul, než jsem ho nastřílil, ale dodělal jsem ho úspěšně. Další dveře. Tady nic nevidím. Ortéza. Nevím, čím mi to mohlo bude, jestli to bude uklidit a bude to působit jako brnění, tak se to nechám uklidit. Počkej, já jsem řekl uklidit. Oblíct jsem si chtěl říct. On se popletl, jo. Občas měl takový pičoviny, to jo. Jen si to neuvědomím. Ale kdo ne, já myslím, že nejsem jediný v tomhletom. Ale tady něco bude. Radioaktivní šváby. Ne, nohu jsem nechtěl. Ale... Dobře, ty. Trapac. Z půl metru nic netrefit. Dobrý. Se... nic. Tady jsem byl. Jsem to po sebe zavřel. Ale to už je zase zpátky tudy. Po tomhle asi můžu říct, že tady nic zajímavého není. Takže tady jsme zase selhali hledání rodiny. Asi seru na to, tam byl... Teďka nevím, kde zpátky, já to uložím. Tady někde byl ten jeden škorpion a toho bych se chtěl vyhnout. A prdele, až o mě ví. Tak já se zahraju... Rambish Run. Je tady něco zajímavého? Kurva, slepá ulica. Toho jsem nechtěl. Hele. Uni. Jo. Nic moc. Tak jo, teďka zdrhnul, jenom vůbec nevím, kudy je cesta zpátky. A, kde by tohle? Prázdný lahve, nepotřebuju. OK, takže ještě jedno místo. A to bude nejspíš rodina. Jenom jediné, co mě sere, že já nemám žádný posraný náboje do desítky. Jako nějaký náboj jsem tam sebral, já se podívám, jak jsem na to malé pistole. To bych mohl opravit asi. Tak ne, ještě furt na to nemám dostatečný nízkou úroveň. Tady mám samopal, mám k tomu, jo, nějaký náboj mám 20 nábojů, ty vole, jsem drsný, kurva. A jinak tady byl bojový nůž a jo, a vystřelovací nůž, to není jeden na ten stejný. Oděv. Dobrý, takže jsem si ještě zkvalitnil zbroj. A ještě tady jsem našel nějakou tu hokejovou helmu, masku. Tu si vezmu jenom kvůli vizuální stránce, jo, vypadá to líp, už nejsem takový s gumou přes rameno a se svářeckou kuklou. Jo, teďka musím zjistit, kam vlastně chci jít. Doprava. Jo, já jsem si zmáčil kapsle, který jsem se lek. Počkej, tady po nějakým tom mostu byl naznačený. Most? Počkej. Já jsem tady. Tohle je braný jako řeka nebo něco takového. Kde mají tu cestu? Ten most?
No nic, prostě půjdu dál a doufám, že se mnou najdu. Ale tady jsou nějaký bedny. Bych to něco mohlo bajit. Zamčený průměr. Bedna s municí. Počkej, zase nějakou šipku. Ale, paráda. Sice jenom 10, ale aspoň těch 10. Hej, další bedny s municí. Náplň do plamenotu, tak to je hezký. Lehká, potřebuji úroveň 25, což já mám asi 20, takže potom zvýším. Co tady? Sebrat pivo. A co tady nechám bejt? Někde zhruba tam, myslím, že to má bejt, tak tady vyšlapujeme a doufám, že něco najdu. Jinak nevím, jak tohle bude dlouhý díl. Kurva. Tak tohle jsem se bál. Se dívám na ty místa, ale potřebuju steampack. Kde to mám? Tak. Tohle si uložím, i když jsem měl... No, to je jedno. Tohle jsou docela velký prasata už. Super mutant. No, hele, nejde to zase takový prase. Koukám, že to je docela... Půjde? Ale já se na ně vezmu plamenomet, protože... Ty desítkový náboje budu docela používat, takže... Ještě zároveň do toho plamenometu jsem měl... Ty. To palivo, jakoby, že jo? Takže ještě si s tím dovolím... Plejtovat! Paráda. Dobrá, čím to po mně střílá? Vypadá to úplně stejně jak ta moje vzduchovka. A i to lovecká puška, paráda, radioaktivní masa nepotřebuji a jenom 4 náboje. Do hajzlu. A další mrcha. Mega moucha, která po mně sere, hovno. Paráda. Je tady nějaký bordel. Tady by se hodil, karton cigaret. Balíček cigaret, whisky, a to pak všechno prodám, možná něco k tomu bude, ale tady jsou grily. Začíná nám sněžit a začínám dost prd vidět. Přede mnou něco je, nějaký nepřítel, ale já vůbec nevím, o koho se jedná, protože prd vidím. Ty vole! OK, tak... To jsem se celkem lek. Ještě když nic nevidím. Tak to si zase na... Steampackujeme, nebo víte co? Já půjdu do Megatuny a tam se vyspím. Nebudu plácat steampackama a ještě tam rovnou něco... Můžu... paráda. Špinavá voda. Pak tam můžu něco rovnou prodat, jo, tak asi beru... Beru tady nějaký kraviny. A teďka nejlepší úlovek. Hehehe, paráda. Takovéhle věci se zrovna na začátku dostanu, vůbec nevím, jestli budu moct uníst. Nebo nosit. Prádná bedna. No takhle, prohledal jsem 3 místa a nic se nestalo, což je, počkej, data, úkoly, najdi rodinu, kde jsem dělal chybu, že jsem nic nenašel z těch 3 míst, kde jsem to špatně prohledal. Víte co, já půjdu teďka do Megatuny, vyspím se tam, prodám tam nějaké věci, po případě nakoupím náboje
a půjdu ještě mimo záznam hledat nějakou tu stopu těm rodinám, nebo té rodině, jakoby tomu gengu. A pořádně to tam prolezu a kdybych náhodou našel nějakou stopu nebo něco zajímavého, tak ten záznam teprve spustím. Jo, já chci jít do Megatuny, takže se tam portnu. Ne, to není Megatuna. Počkej. Tady je až. Dobrá, tak mimo záznam zatím. Tak jo, tak jsem ty místa prolez, kouknul jsem se tam, kde jsem nebyl, koupil nějakou munici a nenašel jsem žádnou stopu, ale našel jsem cukrovou bombu, ne třešňovou bombu, já jsem si říkal, že to nebude ono, ale tak radši jsem to vzal. Tak jsem udělal cukrovou bombu a pak jsem si zjistil, že tam je dialog o té rodině. Marpichci. A ty mi řekl, kde jsou. It's a good relationship. They live somewhere east of here. If you're feeling foolish, I think there's an underground way through their place, deeper into the metro station here. Dobrá. Řekl mi, že je tady nějaký tunel, který vede přímo k ním. A co jsem koukal, tak ten tunel je tady. V začátku jsem to odmítnul, protože tady je radiace, ale tady je poklop, což je ten tunel. OK. Konečně máme nějakou stopu. Ty vole, radiace je tady všude. Ježiši. Dobrý. Jdu do prdele. Obličej, no. Nebudu dávat nejvíc, ale 6% šance se na ně trefit. No, pěkný. Tak debile z bažina jsem dal a jdeme dál. Mám dva kurva další jíč, jo prdele. Tyhle co je? Proč nejde moc? No, konečně. Obličej. Prdele. Posraný jožinové. Dáme si Stimpak, pomoc. Stimpak, no, on by si dal ty koly teda. Sice radiace, ale... krevní balíček, to se bude hodit k ničemu jinému. To by zatím mohlo začít. A dáme si nějakou lepší zbraň. Lovecká puška, mám k tomu nějaký náboje. No paráda, no to je lepší. Dobrý, tak to by bylo, já si to uložím. A budeme pokračovat dál. Ale nevím, jak bude dlouhý díl, já mám pocit, že bude dost dlouhý, protože půl hodiny jsem to hledal. A teďka jsem na ně narazil, takže to prdele. Posraná noha, miny jsou tady, viď? Ty krávo. Teďka jak vypadá vlastně ty miny, abych se na ní dal pozor. Ale. To není mina, taky dost pěkně hnusná věc. Kulhám jak šulin, viď? Jo, já už to vidím. Ale, první debil. A on ještě je, tak vypadá to celkem kámoš. Whoa, slow down there. This area is off limits to everyone but the family. Where the hell do you think you're going? Yeah. I don't care what you need. This place is off limits and that's that. Ah, kurva, no. Sounds like an interesting problem. Let me take 100 of those off your hands. Prdele. You know, lighten the load. Tady mám. Well, tough luck for you, I guess. Mm. Yeah?
What do you want this time? Oh, the new kid? Yeah, Vance said we should be expecting someone soon. You can head on in, but I would speak to Vance first if I was you. You can find him on the mezzanine overlooking the common area. Just remember, I got my eyes on you. We all do. Dobrý, tak zatím to šlo dobrou cestou. A co teď? No, kurva, no. Na druhou stranu by si to rád sem narozdá, když tady vidím ten jejich arzenál. Tak co? Tak někdy se sem vrátím a trošku jim to tady pošmudlám, takže potom to tady rozbije celý. Ale nejdřív vyřeším ten dopis a uvidím, co bude potom. Teďka jsem v takovém stavu, kdybych mohl bojovat nechtěl, takže jako mohl by si dát steampack a trochu tady rozstřílet, ale je jich tady trochu víc, takže to nechci nějak hrotit. Chci vence. Dobrý náhodě, no. Hello there, stranger. Ale. Welcome to our home. My people call me Vance. I lead this group of weary travelers and outcasts who need a home. And to what do I owe the pleasure of your visit? What you see before you is the last bastion of hope for the downtrodden and misunderstood. It is a sanctuary for the oppressed and a beacon of faith for the tyrannized. We are the remnants of society. Radši ho nechám mluvit. Byl tam fakt suprový narážky, ale nechci mít problémy. To keep them safe and teach them my ways. Men of science would call us cannibals, eaters of human flesh. Society labels us as monsters, demons and the unclean. You amaze me. Never have I met a human with the gift of cognition that you possess. Tell me then, what are we? Nevím. Do you think I believe I can turn into a bat and fly away? Of course not. Do I cast my image in a mirror? Absolutely. Now, ask me if I believe these individuals from every corner of the wasteland need me to give them a sense of purpose and identity. I have shown these people the ways of the vampire. I've provided them shelter, organization, and a sense of belonging. Now, you disappoint me. You need to open your mind and think for a moment before you pass judgment. I have reined in their cravings and taught them to eat not of the flesh, but to drink of the blood. Most importantly, they have a family. A place where their quirks are tolerated and understood. Hmm. Ah, yes, my newest charge. What would you want with him? Doufám, že to dopadne, když jsem tady s ním povídal těch kanibalismických pičovinách. Then a part of his human family still remains? Even more of a reason he needs to remain in isolation. Ian is at a critical moment in his life right now. After all that occurred in Erafu, he is scared and confused. It would be ill-advised for me to allow you to speak to him while he decides what he wants to do. Ian's hunger for flesh overwhelmed him. It drove him to kill his parents. Because of my intervention that night, he stopped just short of being lost forever to his cravings for flesh. Taky to mě nechci věřit. The hunger that drives us must be kept in check. It is one of the most difficult things to teach. Ian lost control because no one was around to guide him. His own family was alien to him. He had a moment of weakness, and it was fatal.
No. No, prdele. It would not be right to disturb him in this time of meditation. I am sorry, but I cannot allow it. Tak jak jsme na tom? Jsme celkem v prdeli, nemůžu se k němu dostat, jsem tady mezi bandou kanibalistů a... Mám pocit, že se tady někde bude schovávat ten Jan West. Ale už se dostávám ke 40 minutám a docela bych už to radši skončil, nechci dělat tady nějaký dlouhý díl. Já vyžaduju klíč, takže on bude tady. Víte, co já udělám asi, já to tady střihnu a zkusím to dodělat příště. Možná je tady celý rozstřílim, protože... Kurník, mě celkem líte, že se tady nepoužijí ty parádní narážky, které tam občas byly, ale... Cít dobrou, nebo jako jak to mám říct, chci jít cestou bez konfliktu, takže já jsem tam mu tam to trochu lízal prdel, aby to všechno tak dopadlo. No nic, ale teďka už asi to je všechno. Já se tady uložím a uvidíme se u dalšího dílu, kde tohle to dodělám a ještě nevím, já se tady možná prorozhlídnu, trochu se tady kouknu co a jak, jestli by to šlo ještě udělat nějakou jinou cestou a uvidíme no. Ale teďka už pro ten díl to bude všechno, už je to dost dlouho, co to natáčím. Jo, nic extra zajímavého, jenom takový běžný průzkum to byl, takže doufám, že i to prostě vás bavilo, no. Ok, no. Tak se mějte, se s váma loučím. Čus!